Dobrý den, vážení diváci naší televize. Na adventním věnci jsme zapálili již třetí svíci a opět o týden jsme se posunuli blíže ke Štědrému dni. I naše příbramská radnice si pro nás připravila tento týden takové malé vánoční překvapení. A jaké že to bylo překvapení? V neděli 11. prosince se otevřelo příbramské kino po zhruba dvouměsíční rekonstrukci. A to o měsíc dříve, než se čekalo. Jak to tam vypadalo, kolik přišlo lidí a co se hrálo? Pojďme se na to podívat. V neděli 11. prosince 2016 se v příbramském kině konala premiéra krásné české pohádky Anděl Páně 2. Premiéru měl ale i zrekonstruovaný sál a technologie kina. Pane místostarosto, je to zhruba měsíc, kdy jsme se tady spolu setkali, seděli jsme na čerstvě betonované podlaze a vy jste doufal, že do konce roku by se mohlo spustit kino. Dnes máme 11. prosince, to znamená ještě ani půlka prosince není za námi a už se promítá první promítání, první česká krásná pohádka. Jak se to všechno stihlo? Ano, já jsem již před tím měsícem naznačoval, že se pokusíme udělat vše, aby se začalo dříve a diváky jsme příjemně překvapili. Musím říct, že všechny firmy, které se na rekonstrukci podílely, vzaly svou práci opravdu vážně a zodpovědně a snažili se také nás potěšit a kino zprovoznit. Tak já jsem říkal v té minulé reportáži, že se snížila kapacita, že tu bylo 400 míst před rekonstrukcí, nyní je jich tady 259 a zvýšily se jednotlivé stupně a v podstatě se i rozšířily jednotlivé řady, tak aby byl maximální divácký komfort. Vy jste takový vyšší člověk, jak se vám tady sedí třeba? Ano, tak já mám 1,90 m a sedí se mi tady velmi příjemně. Jak jsem říkal také v té minulé reportáži, tak jsme měli v celku problém se domluvit s památkáři a vybrat sedadla, ale myslím si, že ten kompromis, který jsme nakonec volili, diváci ocení. Nejsou to sedačky jako v multikině, nicméně jsou příjemně polstrované a jsou pohodlné. Jak ukazují naše záběry, první představení bylo vyprodáno a tak jsme se zeptali diváků, jak se jim nová podoba kina líbí. Líbí se vám nová podoba kina a nechybí vám tady něco? Ne, nechybí, je to tady hezký. Je to moc hezky udělaný tady. Nová podoba kina je dobrá, ani tady nechybí, to tady dobrý. Líbí se ti tady v novém kině? Jo. To bys tady taky líbí? Jo. Ano, líbí moc a asi nic mi tady nechybí. Tobě se taky líbí nová podoba kina? Jo, dobrý. A chybí tady něco? Asi ne. Ano. Co se ti tady líbí nejvíc? Ty sedadla. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí nová podoba kina a jestli vám tady něco chybí? Vypadá dobře, sedí se dobře, akorát nám chybí něco na položení napití, popcorn a tak. Změnu doznala i promítací technologie. Ke stávajícímu projektoru byla přidána speciální čočka se zařízením, který umožňuje promítání v 3D technologii. A jak to bude se vstupným a zakoupením brýlí pro 3D projekci? Vstupné se snažíme držet na té nejnižší úrovni, kterou stanovuje distributor. Pod tuto částku není možné jít a vstupné se pohybuje od 90 do 150 korun. V měsíci prosinci máme nejdražší vstupné na 3D film za 150 korun. A abyste si mohli vychutnat 3D zážitek, tak musíte být vybaveni brýlemi. Ty brýle vypadají takto. Jsou to tedy jednorázové brýle, nicméně jsou plastové a když se k ním bude divák chovat šetrně, tak je má na několikero promítání a ty brýle stojí 22 korun. Když je budete chtít koupit jinde na trhu, tak ta cena bývá i mnohem vyšší, čili také jsme se snažili udržet tu cenu na co nejnižší úrovni. A dobré je i to, že se dělají ve dvou velikostech, dělá se dětská i dospělá a i lidé, kteří používají brýle, tak si tyto brýle můžou normálně nasadit takhle přes své klasické a o ten zážitek nepřijdou. Včera jsem to testoval a bylo to skvělé. Já bych přál všem příbramanům, aby se jim v naší kině líbilo a neměli už důvod jezdit do Prahy, ale vychutnávali si krásné filmy v našem příbramském kině.
Ještě se zeptám, tady se začíná právě českou krásnou pohádku Anděl Páně 2. Už jste ji viděl? A pokud ne, podíváte se na ní? Ještě jsem ji neviděl a na dnešek už jsem vstupenky nesehnal. Dneska jsou jenom dvě promítání této pohádky, takže se těším, že příští sobotu 17.12. se mi to povede. Už teď se půjdu koupit vstupenky a těším se, jak s dětmi přijdu. Opět po roce darovali příbramští včelaři med dětem do mateřských škol. Více v reportáži. Příbramské mateřské školy a jesličky letos pro své děti dostali od Českého svazu včelařů s Příbrami 52,5 kg medu. Med při jeho letošním slavnostním předání mateřské škole 28. října převzali minulý týden ředitelky příbramských mateřských škol, speciální školy a mateřských jeslí z rukou zástupců včelařů inženýra Antonína Volka a inženýra Františka Trávnička. Tradice darování medu se datuje již do roku 2004. Za všechny ty roky včelaři darovali dětem více jak 1100 kg medu. Základní organizace Příbram na svém předchozím zasedání nebo jednání se dohodla, že mateřským školám předáme 52,5 kg medu, a to mateřským školkám i městským jeslím. Dohromady, jak jsem říkal před chvíli, 52,5 kg. Čářská sezóna v současné době již končí, ale v průběhu roku 2016 byla celku průměrná, spíše nadprůměrná. Včelařů máme 132 členů, což je největší organizace v rámci okresu Příbram. A mimo to máme ještě jeden včelařský kroužek, který vede přítel Rou, předseda základní organizace. Paní ředitelko, dneska jste tady ve své mateřské školce hostila ostatní učitelky a převzali jste med od včelařů. Jak s tímto medem naložíte? Dobrý den, tak předávání medu každý rok je tradice a pokaždý přebere tu štafetu někdo jiný. Letos je to teda u nás. Jsme hrozně rádi za tenhle ten med, protože je to přírodní produkt, dětem prospěšný a určitě to budeme mazat na chlebíček, dostanou to do čaje a upečeme perničky vánoční. No, já myslím, že určitě sladce, protože děti už se na to těší, jsou zvyklí, třeba u nás je občas mazat i svačinky sami, takže když dostaneme chleba a máslo, tak si potom na něj krásně děláme cestičky medový. No a jinak taky používáme med, když pečeme o Vánocích perníčky s dětma. Dobrý den, děti med mají moc rády, protože kromě toho, že ho dostávají na svačinku nebo se sladí čaj, tak zkoušíme i perníčky píct a já si myslím, že se po medu za chvilinku jen zapráší. Hodnotím to velice pozitivně, myslím si, že je to krásná tradice, je to dárek pro naše nejmenší a určitě zužitkujeme ve školních jídelnách pro všechny malé děti. Já tímto chci poděkovat včelařům a věřím, že tato tradice bude pokračovat i nadále. Městské muzeum Příbram se i letos rozhodlo nabídnout široké veřejnosti, zejména těm nejmenším návštěvníkům, ukázku, jak probíhaly Vánoce v hornickém prostředí před 100 a více lety. První část toho programu probíhá zde v areálu hornického domku, kde se děti převtělí do role dětí tehdejších havířů, které pomáhali rodině při přípravě na tyto významné svátky, to znamená probíhá zde výroba vánočních ozdob, betlémových figurek, pokrmů typických pro příbramské prostředí, zdobení figurek do vzpomínaných betlémů, lidí olova a tak dále. A poté probíhá druhá část, která je situována do areálu dolu Anna, do Prokopské štoly, a tam se děti vžijí do role mužů, kteří i na Štědrý den musí jít fárat,
a vlastně i v tento sváteční den šli do práce. No aby si tu práci na Štědrý den zpříjemnili, tak si to podzemí vyzdobili stromečkem a samozřejmě i tam probíhá vánoční atmosféra, takže děti si tam zaspívají koledy a odnesou si symbolický dárek v podobě různých suvenýrů, které si havíři v té době vyráběli pro své potěšení. Dokdy se celá akce bude konat? Tato akce bude probíhat až do 22. prosince, takže bych chtěl touto cestou všechny diváky a posluchače televize Fonka pozvat do Hornického domku a do areálu Dolu Anna. No a zvláště na víkend 17. a 18. prosince, kdy od 10 do 17 hodin zde na ně budou čekat naši kolegové v Hornickém domku i v podzemí Dolu Anna. Zdař Bůh. Zajímavá výstava s názvem Broučci a spol se koná v těchto dnech v galerii Františka Drtikola v Příbramském zámečku. Já bych ráda pozvala diváky televize Fonka a hlavně jejich děti na současnou výstavu, která probíhá v galerii Františka Drtikola až do 15. ledna. A je to výstava originálních loutek architekta Zdeňka Podhůrského. Tento výtvarník spolupracoval s mnoha známými režiséry, například s Karlem Zemanem, a je také autorem toho známého večerníčku Broučci podle Jana Karafiáta. Na výstavě je vystaveno více než 200 originálních loutek a také spousta návrhů. My jsme k výstavě připravili ještě doprovodný program a v sobotu 17. prosince v časovém rozmezí od 10 do 16 hodin zde bude probíhat pod vedením lektorky Lenky Šenkové výtvarná dílna. Na ní si budou moci děti vyrobit ponožkovou loutku. Krom toho je v průběhu celé výstavy možné prohlídnout si nebo podívat se na dva díly večerníčku Broučci a také v takovém malém ateliéru nakreslit dojmy z výstavy nebo si vyrobit jednoduchou špejlovou loutku. Návštěvníci Příbramy získávají další možnost, jak příjemně strávit čas. V září nově otevřený Dům Natura v pátek 9. prosince zpřístupnil veřejnosti další tři expozice. První dvě zajímavé expozice věnované představení HKO Brdy a historii vojenského újezdu Brdy jsou zpřístupněné od září. 9. prosince k nim přibyly expozice živých plazů a obojživelníků žijících v Brdech i dalších lokalitách České republiky. Dále pak stála expozice druhého největšího muzea lišejů na světě. Dnešní den v 11 hodin byla otevřena druhá část expozic Domu Natura. Domu Natura, jak posluchači vědí, je projekt ekologického centra Orlov. Komu patří největší dík vůbec za vznik této expozice? Těžko říkat, komu patří největší dík. Je to naprosto týmová práce. Jeden člověk v tomto soukolí těch úžasně nadšených lidí by neznamenal vůbec nic. To znamená, jestli mám možnost tuto chvíli poděkovat, tak děkuji celému svému týmu ekologického centra Orlov. Děkuji externím zaměstnancům nebo externím lidem, kteří se podíleli na těchto výstavách, bez jejich nadšení a obrovské píle by toto nebylo možno, aby vzniklo. Pro koho je výstava určena? Tady musím říct, že zvu širokou veřejnost, protože široká veřejnost si tady svoje objeví, ale v momentě, kdy jsme otevřeli opravdu muzeum Sfinkide, musím říct, že i odborná veřejnost, i badatelé si tady přijdou na své, protože s otevřením muzea Sfinkide je možnost také nahlédnout do depozitáře muzea. A tam je vlastně na 200 tisíc, opravdu slyšíte dobře, 200 tisíc exponátů, které jsou k dispozici. Třetí expozici tvoří výstava unikátních leteckých fotografií s názvem Nebeské Česko. Jejímž autorem je příbramský rodák Jiří Jeroušek.
Tohle je moje hobby, kdy si plním sny, ale s Domem Natura spolupracuju proto, protože mě oslovili, protože mě v létě zavolal pan Gardon, nikoho jsem neznal z tohohle týmu a řekl, pane Jirůšek, my máme takový nápad, nechtěl byste, hned mě vzal, ukázal dům, máme takovýhle prostory, já jsem se zeptal, jako, a co tam vlastně chcete, abych věděl, protože mě zajímá příroda, mě zajímá ukázání přírody z té hezčí stránky, nejenom ze čím, můžou to být třeba doly, ale aby to těm lidem trošku něco dalo. A zjistil jsem, že máme společnou řeč v tomhle. Podle autorů je expozice komponována tak, aby se propojovala atraktivita obsahu s prožitkem a s prvky mediální komunikace. Již tradiční výstava betlémů byla zahájena ve čtvrtek 8. prosince vernisáží v galerii Františka Drtikola na zámečku v našem městě. Jak řekl v úvodu ředitel Hornického muzea dr. Josef Welfl, letos vstoupilo muzeum do již druhého čtvrtletí výstavy, protože letos se betlémy vystavovaly už po 26. Výstava se jmenuje Příbramské betlémy, příběhy z historie města, protože i tématem výstavy chceme navázat na oslavy letošního výročí 800 let první historické zmínky o městě Příbram. Je výstava něčím výjimečná? Snažili jsme se ukázat to nejlepší z našich depozitářů, což není výjimečné, to se snažíme pokaždé. Letos jsme vystavili jak nejstarší betlém z našich sbírek, který pochází ještě z konce první poloviny 19. století, tak i největší betlém, takzvaný Vyskeřský. Kde jsou betlémy skladovány zrovna, když není výstava v zámečku? Máme depozitáře, to znamená prostory, kde je vhodná teplota, vlhkost a kde odpočívají v krabicích, pokud možno čistém a bezprašném prostředí a těší se zase na další výstavu betlémů. Kromě výstavy betlémů zde proběhl i křest nové knihy Josefa Welfla s názvem Památky Příbramy v obrazech, která bude od 9. prosince ke koupi v informačním centru Městského úřadu Příbram na zámečku. Výstava betlémů je k vidění v galerii Františka Drtikola od 9. prosince až do 8. ledna příštího roku. V termín od 5. do 9. prosince tohoto roku se po celé Evropě uskuteční na národní, regionální i místní úrovni aktivity. Jejich cílem je ukázat špičkovou kvalitu odborného vzdělávání a přípravy. 7. prosince se takovýto den odborných dovedností konal i ve středním odborném učilišti Hluboš. Součástí toho dne odborných dovedností jsou různé aktivity, které pořádáme jak na pracovišti v Hluboši, tak na pracovišti na Dobříši. Z těch aktivit, pokud mohu vyjmenovat, tak je to samozřejmě návštěva veřejnosti, návštěva žáků základních škol, prezentace činností našich žáků a soutěže. Na Dobříši soutěž kadeřnic, to je jenom školní soutěž, a zde pořádáme soutěž truhlářů, truhlář Zlaté řemeslo, které jsme uspořádali jako soutěž krajskou. Jaké obory vůbec v Hluboši zájemci najdou? Takže my, jak jsem již předeslal, máme obory na Dobříši a na Hluboši. A na Hluboši máme dřevařské obory a čtyřletý maturitní obor kosmetické služby. Z těch dřevařských oborů nejvíce jsou využívány žáky truhlář, tesář, umělecký truhlář, zpracovatel dřeva a čtyřletý maturitní obor operátor dřevařské a nábytkářské výroby. A na Dobříši máme strojenské obory, to znamená automechanik, opravář zemědělských strojů, opravářské práce a obor pro dívky kadeřník. Asi tak jako na všech učilištích ten zájem je poměrně nízký. Ještě se dá říci, že je zájem o strojenské obory, opravářské, ale velmi malý zájem o obory dřevařské. I dá se říci, že je zájem o maturitní obory kosmetické služby. I přes malý zájem o tyto obory všichni žáci, kteří studují na naší škole, mají uplatnění. Již během studia se hlásí firmy, které chtějí, aby odborný výcvik vykonáván u nich a tím vlastně si vybírají budoucí zaměstnance a je o tyto žáky veliký zájem. U strojenských oborů ještě to má další devizu, že naši žáci mají řidičské průkazy a svářické průkazy. Střední odborné učiliště Hluboš pořádá i dny otevřených dveří. V nejbližší době to bude 16. prosince a v příštím roce, tedy v roce 2017, hned 20. a 21. ledna a poté 10. února, vždy od 8 do 17 hodin.
5. prosince mají svátek všechny Jitky a Jitušky. Tímto jim dodatečně všem gratulujeme. 5. prosince ale také chodí čert, Mikuláš a anděl. My jsme s naší kamerou navštívili mikulášskou diskotéku, která se odehrála v baru Eldorado. Podívejte se na to s námi. V baru Eldorado bylo 5. prosince na mikulášské dílce spojené s diskotékou opravdu živě. Nejdříve výborný DJ Šmerda všechny děti rozparádil mikulášskou diskotékou, při níž si děti zatrsali s andělem. Když se děti v náležitě vydováděli při tanci, přišel Mikuláš, anděl a 3 hrůzostrašní čerti, kteří dětem rozdávali na dílku. Děti to však neměli zadarmo, museli pěkně na hlas a na mikrofon povědět básničku, říkanku nebo zaspívat písničku. Ty zlobivé vzal čert na rameno a frnk odnesl je do pekla. No čerte, buď tady a poslouchej, nebo plízí se hračky, oblečení neposlouchá, steká se a žve, ubližuje naší sestřičce a neumí mluvit potichu. Ty hodné dostali mikulášskou nadílku. To ale nebylo všechno, co na děti čekalo. Kromě zmíněné diskotéky, v rohu místnosti pro ně bylo připravené malování na obličeji. Někteří nedočkavci to nevydrželi a hned zkoumali, cože to mají v pytlíku od Mikuláše. Celá akce se velice vyvedla, poděkování zaslouží všichni, kteří se na této akci podíleli. Oblastní nemocnice Příbram pořádá opět vánoční koncert, a to v pátek 16. prosince roku 2016 od 14 hodin ve vestibulu hlavní recepce v pavilonu C v přízemí v areálu 1 v Příbrami 1. Na vánočním koncertu se představí příbramský sbor Jiráskáček, který pracuje při základní škole Jiráskovy sady Příbram. Tak tedy vánoční koncert oblastní nemocnice Příbram pátek 16. prosince od 14 hodin ve vestibulu hlavní recepce. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. V příbramské restauraci Urance konala již tradiční akce hospodářské komory pod názvem Kavárna pro ženy. Více v reportáži Míly Pštrose. Kavárna nejen pro ženy. Co to vlastně znamená? To znamená, že sem nesmějí muži, nebo jak je to? No to nejen je jako v závorce, samozřejmě jsou zváni i muži, ale tato akce je prioritně jakoby vytvořená, nebo ta myšlenka té akce vznikla, tím, že nám také v hospodářské komoře přibývají členky komory. A tak jsme chtěli něco udělat pro ně, aby měli možnost se nějakým způsobem potkat, seznámit se spolu, vystavit si třeba své zboží a služby, které dělají a nabídnout to i takovým přátelům komory a příznivcům komory. Takže od toho se odvíjí tato akce a myslím si, že je to úspěšná akce, už je to třetí ročník a lidí přibývá, což jsem velmi ráda. No a všem děkuju, že přišli a věřím, že se tady dobře baví. Je to akce okresní hospodářské komory. Jaké akce ještě máte v programu? Tak my samozřejmě děláme hodně moc akcí. My jsme vlastně takové regionální sdružení podnikatelů, ne sdružení, ale jsme pod zákonem o hospodářské komoře. A naším hlavním cílem je samozřejmě dělat hlavně vzdělávací akce a hlavním cílem je sdružovat ty členy, takže tato akce vlastně slouží k tomu, aby ty členy naše sdružovala. V tomto případě hlavně tedy ty ženy, kterých je jako členy menšina, tak proto jsme pro ně něco také chtěli udělat. Jinak máme těch akcí samozřejmě spoustu, jak jsem uvedla, hlavně ty vzdělávací akce, co se týče třeba aktualizací zákonů a tak dále. Těch připravujeme teď řadu na začátek roku 2017. No, dále jsou to společenské události, jako je třeba podnikatelský ples a tady to předvánoční setkání pro ženy. No, ale samozřejmě i muži si přijdou na své, protože ty se zúčastňují hlavně našich sportovních akcí. A to je tenisový turnaj, golfový turnaj a kuželkový turnaj, což je taková akce jakoby pro všechny naše členy. Takže to je tak v kostce asi z našich akcí. Pokud bych se chtěl stát členem hospodářské komory, jakože jsem teda, co pro to mám udělat? No přijít asi k nám na komoru, můžeme si popovídat třeba o tom, co kdo dělá, jaký ty podnikání má a jestli by se mu třeba líbilo nějakým způsobem se podílet na naší činnosti, buď aktivně, nebo samozřejmě někteří se podílí i neaktivně, a to teda zaplacením členského příspěvku.
Podílet se můžu a co z toho budu mít? Budete mít informace o zákonech, budete mít slevy na všechny naše vzdělávací akce a můžete se zúčastňovat právě takovýchto společenských setkání, které Hospodářská komora pořádá. Paní Věro, vy jste spolu autorka dnešní modní přehlídky. Jak to vzniklo? Vzniklo to po dohodě a spolupráci s Hospodářskou komorou, s paní Karpíškovou a s paní Ivankou Vltavskou, která prodává kožený zboží. A konkrétně vy jste měla jaké oděvy? Já jsem měla sportovní módu a částečně i fashion pro jednu českou firmu. Řekněte mi, každý rok jsou nějaké sportovní trendy. Co letos bude vynikat v naší zimě? Nebo už vlastně zima zastala, tak co frčí v dnešní zimě? Co frčí? Určitě teďko v nastávajícím období si myslím termoprádlo a zateplení zboží na běžky a lyže a hlavně barvy. Jano, jak jde život? Krásně, jsem mladá pořád, mládnu, nestárnu, tak jde nádherně, ne? A důležitý je zdraví. Jak lidi kupujou takové věci, jako je bižuterie, nebo Svárovský, nebo... Kupujou, protože máme jedinou francouzskou bižutérii, Svárovskýho máme originál s certifikátem, takže i si můžeme namalovat, co chceme a oni nám vyrobí Svárovský ty kousky, takže jsou to jedineční kusy, není to tuctová výroba. Jak to vlastně vzniklo, ten Svárovský? To je vlastně sklo, nebo co to je? Jsou to Svárovský křišťály, máme k tomu certifikát, takže je to kvalita, no. A hlavně je to hezký. No. Líbí se mi tady moc, zaujaly mi svíčky, zaujaly mě parfémy, líbí se mi tady dneska moc, děkuji. Tak já jsem tady poprvé, i když je to třetí ročník, a líbilo se mi přesně parfémy, líbily se mi svíčky, ale hrozně se mi taky líbila modní přehlídka. Ta byla super taky, jenže to bych musela hodně moc hubnout, abych se do toho vlezla. V naší anketě jsme taky oslovili obsluhující personál. Takže pánové, jak se vám líbí tato akce? Tak já si myslím, že tato akce je velice povedená a jsme rádi, že tady můžeme obsluhovat ostatní účastníky akce. Je to pro vás nějakým přínosem tato akce, jestli se něco přiučíte nebo... Tak určitě je to přínosem pro naše zkušenosti do budoucna a aspoň víme, jako, jak se chovat v obsluze a tak. No. Většinou, když se někdo vyučí v tomto oboru, tak se pak stává hoteliérem anebo nějakým vedoucím nějaké restaurace. Většinou neskončí jako běžný číšník. Co vy máte v plánu? Já bych chtěl skončit nějakým manažerem v hotelu. No, já mám v plánu dodělat tuhle školu, ale v tomhle oboru asi moc být nechci a chci se živit sportem, který dělám. Myslím, že to teda splnilo. Tak když jsme u toho sportu, tak co sportujete? Já jezdím na freestyle BMX kole ve skateparku. Takový ty backflipy, přemety a tak na kole. To nás musíte jako televizi někdy pozvat, aby jsme se na to podívali, aby jsme měli nějaký zajímavé záběry. Kde to provozujete? Provozuji to nejčastěji asi tady u nás v Příbrami ve skateparku a bude se tam otevírat nový skatepark, takže určitě všichni můžete přijít a podívat se o prázdninách, na konci prázdninách by se tam mělo otvírat nový park. No. Zůstaneme ještě u té vaší profese, kterou se učíte. Jak jste spokojeni s osnovama a s praxí v této škole? Tak já si myslím, že osnovy a praxe v této škole že jsou velice dobré a umožňují nám se furt zlepšovat. Říká se furt, ale stále. Stále zlepšovat.
Pravidelné televizní zprávy Gymnázia Příbram a prosinec 2016. Vítejte u sledování vysílání školní televize GymTV. Zvlášť také vítáme návštěvníky Dne otevřených dveří. Halloween. Svátek, populární především v anglosaských zemích, si našel především co by výzva ke kreativitě místo i na gymnáziu. Do téhle tradiční přehlídky masek a kostýmu se i letos zapojilo množství účastníků. V patách jim byly Anna Praská a Sára Sovičková. Dobrý den, možná se divíte, proč mám na sobě kostým, ale dnes je 31. října a to se v anglicky mluvících zemích a 5. rokem je tady na gymnáziu slaví Halloween. Tímto netradičním dnem vás budeme provázet my dvě, tak pojďme. Některé třídy to vzali vážně, třeba první C. Za pár minut bude zvonit a tohle patro se zaplní všemi druhy masek, které se zúčastní soutěže o tu nejhezčí. Myslíš si, že vyhraješ? No, tak nemyslím si to, ale bylo by to fajn. Převleky hodnotila porota složená ze studentů a učitelů. Napětí stoupá, porota se radí. Kdo bude vítěz? Na druhém místě se také umístila maska číslo 64, ještěrka se šnekem. My jsme si prostě souzený zvířecí duo dinosaurus a šnek, no. Jak dlouho jsi strávil nad tím kostýmem a máš radost? Asi hodinu ráno. Vidíš, že jsem stál o 2 hodiny dřív, než jsem měl původně. A radost mám určitě. Merci, je super. Tak radost mám, ale nečekala jsem to. Tolik jsem si nevěřila. Po chodbě chodí různé masky, například Želvy Ninja nebo Žáci Bradavic. Já jsem se připravovala asi den, nebo šili jsme to teda obě ručně nebo doma na stroji, takže... Já jsem to teda šila celý v ruce, takže jsem to šila asi 5 dní, ale jinak dobrý. Jedni z nejlepších byli překvapivě i ti nejmladší studenti. Pro dnešek si dveře gymnázia maskám uzavřeli. A na další originální nápady se můžeme těšit zase za rok. Sára Savičková a Anna Praská, GymTV Příbram. Florbal jako populární sport. Toto postavení se potvrdilo 11. listopadu, kdy pod záštitou školního parlamentu na gymnáziu odstartoval turnaj chlapeckých i dívčích družstev. Florbalový turnaj. Tuto tradici se rozhodlo obnovit školní parlament. Tak hurá na to! Turnaj probíhal v pátek 9. listopadu a účastnili se ho žáci i žačky napříč gymnáziem. Dopolední program patřil chlapcům nižšího gymnázia a děvčatům, které tvořily samostatnou kategorii. Na prvním místě se v chlapecké kategorii umístil tým chlapců z tercie. V kategorii dívek obsadili první příčku dívky z kvarty, které si hravě poradily i s týmem prvaček. Nebylo to tak těžké, jak jsme čekali, asi, ale docela velký oříšek byl prvačky, ty nám dali hodně zabrat. Jo. Ta prima a sekunda nebyly tak dobrý týmy, jako nechci nějak porazit, ale přece jenom ten jakoby i ten věkový rozdíl tam byl. Odpoledne patřilo chlapcům, tentokrát ale těm starším. V této kategorii se vedly souboje vyrovnané, nejvíce se ale všichni těšili na finále. Mezi týmy, které se ho účastnili, vládla sportovní rivalita. Vítěz může být ale jen jeden. Po velmi vyrovnaném a nejdelším utkání se sladké výhry dočkal tým Chluponožek, který se skládal z chlapců napříč vyšším gymnáziem. Takže naše finálové utkání bylo velice těžké, soupeř byl kvalitní a že jsme ten zápas vyhráli, bylo pro nás velké překvapení. Celou dobu to bylo utkání náročné, ale odmakali jsme to a nakonec jsme zvítězili. Na organizaci se nepodílel jen školní parlament, ale i vedení školy a pedagogický sbor,
a to zejména paní učitelka Světlana Hlaváčová a páni učitelé Petr Vocílka a Bedřich Rob. No takže z toho teda chceme udělat tradici, myslím si, že to bude dobrý. Vlastně všichni týmy byli šťastní, nikdo si nestěžoval, tak zase příští rok, no. Všichni zúčastnění odcházeli domů znavení, ale s hřejivým pocitem u srdce a potěšením z obnovení této akce. Adela Šoulejová, GYM TV, Příbram. Lékařem v Ghaně. Takhle zvěstilo zářivé působení bývalého studenta gymnázia a současného studenta medicíny Ondřeje Ješka, který jako dobrovolník v této africké zemi působil už podruhé. A už podruhé se o své zkušenosti přišel podělit se studenty. V pondělí 14. listopadu se studenti 3. a 4. ročníku mohli zúčastnit besedy lékařem v Ghaně. Na gymnázium totiž zavítal bývalý student školy a budoucí lékař Ondřej Ježek, který Ghanu navštívil už podruhé. Cílem jeho přednášky bylo seznámit studenty s místními životními podmínkami, svými lékařskými zkušenostmi a především představit jim možnost dobrovolnické činnosti. Člověk už má prostě za těch pár let medicíny pár zkušeností, které bych rád a vlastně jsem hrozně rád chtěl nějak využít právě pro pomoc druhým. Ondřej seznámil studenty nejprve s organizací OM Afrika, se kterou se tam vydal, a pak začal vyprávět své zážitky ze zdravotnické cesty. Vyprávěl, jak autobus na své cestě na sever zapadl do bláta, nebo jak jim na křižovatce upadly dveře od auta. Pak přišla na řadu hlavní část, o zdravotnictví. Studentům přiblížil možnosti ošetřování, kdy museli dokonce operovat v jedné z chatrčí. Léčil obyčejnou chřipku nebo bolesti hlavy, ale nejčastěji malárii. Ošetřoval rány, ale dostal se i k mnohem těžším případům. Nejrůznějším deformacím nebo špatně zhojeným zlomeninám. Na závěr měli studenti prostor na dotazy, kdy projevili zájem vydat se také do cizí země pomáhat druhým. Ondřej se také zmínil, že by se chtěl podívat dál do nějaké další země. Mě hodně láká i Indie, protože tam je zase jiná kultura, jiná mentalita a taky částečně i jiné nemoci. No a potom Jižní Amerika. Necelých 6 let od maturity na gymnáziu dokončuje Ondřej studium na lékařské fakultě a léčí lidi v Africe. Získává cenné zkušenosti a pomáhá druhým. A gymnazistům, ale i návštěvníkům svých dalších besed dodává odvahu jít a zkusit to také. Josef Mastný, GYM TV, Příbram. Zajímá vás, jaký byl život ve středověku a máte rádi dobové písně? Tak přesně pro vás je určeno divadelní představení zvané Vínem proti pohanství a neb český Dekameron, které mělo premiéru 4. listopadu v divadle Antonína Dvořáka. Autorem je spisovatel a historik Vlastimil Vondruška. V době mého mládí, a to už si nemůžete pamatovat, bylo skvělé představení s panem Horníčkem, které se jmenovalo Kantor Barnabáš a žáci Darebáci. A tam zpívali ty písničky těch žáků Darebáků bratři Traxlerové. A já jsem potom s Traxlery vystupoval. Takže jsme spolu jezdívali po vlastech českých a na těch cestách se semele všechno možné a nemožné. No a tehdy jsme si o tom představení hodně vyprávěli a mě tehdy vlastně napadlo, že by bylo zajímavé něco podobného udělat. Vlastimil Vondruška spojil síly s hudební skupinou Ginevra, která ozdobila svými písněmi celou hru. A nejen to, členové kapely se tentokrát přeměnili i na herecký ansábl. Tak pana doktora Vondrušku jsme potkali v jednom vlastně divadelním natáčení pořadu Tobogán, co uváděl Aleš Cibulka, a tam jsme se nějakým způsobem, jakoby, když to řeknu lidově, zčuchli. Jemu se líbily naše písně, nám se líbilo jeho vyprávění a tak nějak jsme řekli, že bychom mohli něco společného do budoucna vytvořit. Mistr svobodných umění v podání Vlastimila Vondrušky vezme publikum do doby pro nás už vzdáleného středověku. Přesně je řečeno do šenku, kde se k němu připojí pár trubadůrů, šenkýřka a sklepnice. Divákům pak společně přiblíží, jaký byl třeba názor tehdejšího lidu na manželství. Nechybí ani zamyšlení na dnešní dobu tím, že bychom se svou zemi měli bránit tak, jako to dělali naši předci. To vše v doprovodu písní a tance, humoru a historických příběhů. Diváci tak mají možnost se dozvědět spoustu zajímavých informací z historie, o kterých doteď neměli ani tušení. O představení byl veliký zájem, o tom svědčí i to, že většina míst v sále byla zaplněna. Tereza Novotná, GYM TV, Příbram. Zajímaví studenti. Chodí jich kolem nás celá řada a ne vždy o nich víme všechno. A přece mnozí z nich vynikají v oborech, o kterých se nám ani nezdá.
tak třeba Kristýna Harásková z Oktávy platí v tom svém odvětví za velkou nadšenkyni. Krásný den. Vítejte u dalšího dílu vaší oblíbené rubriky Zajímaví studenti. Tentokrát jsem tu s Kristýnou Haráskovou. Ahoj Kiki. Ahoj Adel. Je mi 18 let a mažoretky dělám už 11. rokem. Moje první otázka je, jak jsi se k mažoretkám dostala a proč jsi vybrala právě mažoretky? No, když jsem byla ve třetí třídě, tak jsme měli ve škole představení mažoretek a mně se to strašně líbilo. A všichni holky u nás museli to dělat taky, museli si jít hned pro přihlášku, takže na mě se nedostalo. Takže moje máma musela běhat po celý Příbrami, aby dostala kontakt na trenéry z těch mažoretek, co u nás vystupovali. No a pak ho sehnala, takže tam začala od září chodit. A stalo se ti někdy, že by z toho litovala, že jsi chtěla skončit? Párkrát se mi stalo, že jsem chtěla skončit, protože jsem měla moc školy, nebo jsem prostě neměla čas, už jsem byla hrozně z toho unavená. To se mi většinou stává před soutěžema, že se strašně bojím, jsem nervózní, ale vím, že bych toho litovala a nikdo bych neskončil. Když jsi se zmínila o těch soutěžích, jaký je tvůj největší úspěch? Tak můj největší úspěch je třetí místo na mistrovství České republiky v třásních, poté páté místo na mistrovství České republiky ve dvou hůlkách a následně 11. místo na mistrovství Evropy také ve dvou hůlkách. A která z těch disciplín tě baví nejvíc? Nejvíc mě baví asi dvě hůlky, ale třásně jsou pro mě větší výzvou, takže je to tak na stejno. Zmínila jsi tolik kategorií, tak jak vypadá tvůj běžný trénink, abys obsáhla tolik disciplín? Tak já většinou trénuju doma sola, protože na trénincích většinou trénujeme velké skupiny, takže doma trénuju většinou to, co mě zrovna baví a na co mám zrovna chuť. Takže by se dalo říct, že v podstatě trénuješ 24 hodin denně? No, dá se to tak říct. Netrénuji, když jsem byla nemocná, ale to asi jen tak 3 dny a pak jsem zase začala trénovat. A stává se ti tedy někdy, že bys měla úplně prázdniny, třeba 14 dní volna od mažoretek? Ne, tak to se nestává. Většinou si hůlku beru i na prázdniny a na dovolenou a tak. A nestává se to proto, protože chceš být nejlepší, anebo protože tě to tolik baví a prostě se toho nemůžeš vzdát? No tak chci být nejlepší, ale baví mě to. Ty mimo svých vlastních solových soutěžích jsi teď taky mimo jiné trenérka mladších mažoretek. Ano, to jsem. Proč jsi se rozhodla takhle trénovat ještě další? Protože jsem si to odjakživa přála trénovat malí děti, moc mě to s nima baví a je to prostě hezký dívat se, jak to těm holkám jde a jak se zlepšujou. Už jsi předtím říkala, že skloubit to se školou není vždycky úplně jednoduchý. Teď tě čeká maturita. Uvažuješ, že bys trénovala i do budoucna, až budeš třeba na vysoké škole? Jo, určitě bych si přála trénovat dál a doufám, že se dostala na takovou školu, kde to bude možné, abych mohla dojíždět a stále trénovat. Takže bys chtěla trénovat pořád tady v Příbrami? Ano, to určitě. A pokud by se chtěl k vám někdo přidat, má možnost, co by měl pro to udělat? Já trénuji holčičky od 5 do 14 let a může se k nám přidat každá, která by chtěla dělat mažoretky. A každý září a červen máme nábory a pokud by se nás někdo chtěl podívat, tak trénujeme každou středu od 5 hodin tady na gymnáziu. Pokud zrovna nejsi někde na tréninku nebo netrénuješ ve volném čase, máš ještě nějaké další koníčky, kterým se věnuješ? Tak, teď mám hodně učení, takže na další koníčky není moc čas, takže většinou odpočívám nebo se čtu nebo poslouchám muziku nebo tak. Co tě na trénincích baví nejvíc? A co naopak moc ne? Nejvíc mě baví vymýšlet nové sestavy, protože je to něco nového, něco, co všechny baví. A nejméně asi je to pořád dokola, aby to všichni dělali stejně. Pokud zrovna netrénuješ tělocvičně, tak kde se ti nejlíp trénuje ve tvém volném čase? No tak protože nejvíc času trávím na gymnáziu tady. A máme odpolední hodiny, takže trénuju tady a asi nejčastěji v prvním patře nebo u skříněk. Kromě normálních tréninků nebo přípravy s hůlkou, máš ještě další způsoby, jakými se připravuješ? Ano, od minulého roku chodím na gymnastiku paní Vrátné, protože jsem začala soutěžit v kategorii s třásněma a na to potřebuji i gymnastické cviky, takže proto jsem tam začala chodit. A pomohlo ti to?
Ano, já jsem se vždycky chtěla naučit přemet a ten už jsem se naučila. A mým dalším cílem je, že bych se chtěla naučit araba, což je jakoby hvězda bez rukou. A to je dost těžký, takže doufám, že se to naučím. Jaký je tvůj největší cíl do budoucna, který si sama pro sebe dáváš? No, určitě bych chtěla dál pokračovat v trénování, což mi teď přijde jako skoro nereální, abych to skloubila i s vysokou školou, ale v Sole, kdybych chtěla být nejvíc, tak asi bych chtěla být první na mistrovství České republiky v jedné hůlce, protože to je nejvíc obsazenější kategorie a je tam největší konkurence. Tak ti budeme všichni držet palce, aby se ti to splnilo. Děkuji moc. Anketa. My se ptáme, vy odpovídáte. Listopadová otázka možná leckého respondenta zaskočila. Ostatně posuďte sami. Kdybyste mohla mít jakoukoliv superschopnost, která by to byla a proč? Tak mít superschopnost by bylo určitě perfektní a já, jelikož jsem matka tří dětí, tak bych určitě chtěla mít možnost být v jednu chvíli na více místech, abych je mohla víc kontrolovat a určitě by se mi hodilo i nějaká schopnost třeba být rychlejší, prostě být pohotovější a všechno stíhat líp, takže asi ta. Tak nejspíš čtení myšlenek a abych věděla, co si o mě lidi myslí. Tak asi vidět do budoucnosti. A proč? Abychom se mohli vyvarovat chyb. Chtěl bych lítat, abych viděl povrch země z výšky. No tak asi číst lidem myšlenky, protože je to prostě dobrý, protože budeš pak vědět, jakoby, co si lidé o tobě myslí a prostě budeš vědět informace, co ostatní neví. Chtěl bych umět chodit do pekla a do nebe a chtěl bych taky umět lítat. Lítat bych chtěl, abych se mohl kamkoliv dostat a chtěl bych chodit do pekla, abych se mohl popovídat se zlobivejma a do nebe, abych se mohl popovídat s hodnejma. Přenos prostoru a čase, to by se mi líbilo, kdybych uměla, možná spíš ani ne tak v čase, jako spíš prostoru. To by se mi líbilo, rychle se vždycky někam přesunout a být někde jinde. No, tak to je těžká otázka. No, tak já bych chtěl být chytrý, jako. Na chytrost. A ty? Já bych chtěl mít, že bych se mohl natahovat, jako nohy a ruce. No, tak asi nejspíš vidět do budoucnosti. A chtěla bych vědět, kdy umřu a tak, a šplhat po stěnách. Super rychlost, abych byla první na obědě. Asi zastavovat čas. Stop. Klára Fichinová z Tercie přichází s výběrem akcí na měsíc prosinec. Vítej, Kláro. Děkuji a pěkný den tobě i divákům. Adventní čas přinese mimo jiné i tradiční vánoční zájezdy. Více za okamžik. Zítra vyráží do Vídně první skupina studentů, a to pod vedením Pavly Karasové. Příští týden se ve školním kole konverzační soutěže utkají ti nejlepší ruštináři. A nezůstane jen u ruštiny, budeme znát také nejlepšího němčináře. Na 15. prosince je připraven druhý jazykový poznávací zájezd, opět do Vídně, a to pod vedením Ivany Maškové. 20. prosince zveme všechny na hudební bombónek. Školní orchestr Gimband totiž pořádá svůj vánoční koncert a slibuje, že tematické občerstvení nebude chybět. 22. prosince přijde na řadu rozdávání dárků a vánoční atmosféra. Čeká nás totiž tradiční vánoční den gymnázia a pak už vánoční prázdniny. Ty začínají 23. prosince. Takže pohodový adventní čas a dobrou náladu. Mějte se pěkně a naschledanou. Adventní svátky jsou slaveny na náměstí 17. listopadu a Pražská ulice je taková osiřelá. Plánuje něco také spolek Pražské ulice v tomto směru? Ano, spolek Pražské ulice si pro návštěvníky připravil akci pod názvem Vítání andělů, která se uskuteční již tento pátek 16. prosince v 16 hodin. Na co se návštěvníci této akce můžou těšit? Návštěvníci se můžou těšit na průvod andělů, kteří jsou z budějovického divadla Kvelb.
Průvod půjde z Václavského náměstí na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde si pro návštěvníky připravili zhruba hodinový program. Po tomto vystoupení bude následovat hudební skupina Okamžik a dětský pěvecký sbor Jirá Skáček. Pro návštěvníky jsme nezapomněli připravit občerstvení, chybět nebude tradiční trdelník, svařené víno nebo horká čokoláda. A závěrem, milí příbramáci, mi dovolte, abych vás jménem spolku Pražské ulice všechny srdečně na akci pozval. Přeji všem krásné Vánoce a šťastný vstup do nového roku. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.